Milí diváci, v této ultrarychlé rozbalovačce se podíváme do této krabičky a ukážeme si, co je uvnitř. Uvnitř je samozřejmě mobilní telefon, ale nás bude zajímat, jestli má opravdu 3 sloty, aby se tam dali dát 2 SIM karty a 1 microSD karta. Ale nebudu to okecávat a dáme se do toho. Takže v této krabičce se ukrývá mobilní telefon od firmy Huawei. Je to model Y6 Professional. A zadní strana nám prozrazuje, že má 5-palcový IPS display s rozlišením 1280x720 pixelů, 2 GB DDR3 paměti a 13-megapixelovou kameru hlavní, 5-megapixelovou kameru přední a baterie by měla mít kapacitu 4000 mAh. Zde je ještě napsáno, že tedy barva je bílá. Aha, takže tady je informace o tom, že se nemá blokovat světelný senzor, protože si to samo reguluje JAS displeje. A druhá věc je tady pokyny ohledně vložení SIM karet a microSD karet. Už zde je patrné, že tedy jsou 2 sloty na SIM kartu a 1 slot na SD kartu. Záruční karta, ochrana folie a jo, mnohojazyčný návod. Aha, vycpávka, aby nám tady nelítal, kabel a nabíječka. Nabíječka podobná, jako se dnes běžně používají. A kabel má micro USB konektor. Teď se podíváme dovnitř, jak je to tam s tím slotem na paměťovou kartou a na ty SIM karty. Tak to první musím sundat, tedy tady ten zadní ochranný kryt. Jde to, je to takhle. Obyčejný průhledný plast. Telefon tedy potom vypadá nějak takto. A tadyhle je takový otvor, kterým se to vyloupne. Tak, opět zadní kryt, trocha plastu. A tady se můžeme tedy podívat, jak je to tu řešené. Tadyhle je teda vidět SIM 2, SIM 1 a slot na microSD kartu. Tady je detailní pohled na baterii, je vidět, že není vyndavací, zkoušel jsem to takhle vynípnout nechtama, nejde to, prostě uživatel nemá možnost vyndat baterii. Předpokládám, že povolením šroubku a sundáním zadního krytu plastového by se to povedlo, ale pravděpodobně tedy je potřeba to nechat na autorizovaný servis. Tak tady vidíte, co všechno se nachází v té krabičce, to znamená ještě jednou to zopakuji. Kabel u micro USB, nabíječka, telefon, zadní kryt telefonu, mnohojazyčný návod, pokyny stručné, záruční karta, ochranná folie a samolepka o tom, že pokud je toto přetržené, tak to asi není úplně dobře. A telefon není úplně nový. Tak to by bylo z tohoto videa pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Opravdu nešlo o nic víc, než o to ukázat, co je uvnitř krabičky Huawei Y6 Pro. A já se s vámi těším na viděnou někdy příště u videa na podobné téma, případně na úplně jiné téma. Naschledanou a mějte se krásně.